tam je 16 kol. Turnaj o nejvzácnější skin na světě. Ona je 16 kol vlastně. To je prostě. No, bracket. Takže raz, dva, tři, no, čtyři. Čtyři hry, no. Já se dofarmím a trošku. Ne, musíme fightit. Okay, já dostávám a... A-bot! Karmite, máš Wolverina, musíš to potahat. No za sto. Toho dal jsem 19 hit combo. Musíš to potahat, máš Wolverina, to je lepší dobrá. Pace? Jaha. O, fakt jsem to udělal. Jaha, dostal. Minus 60, ne? 20 bajt. Pěkně, já ho nevidím. 20 další. Halo, zapnu booste! Dobrý. Skoro nevím. Já vidím, že ten jeden nemá dostat. Taky, že nemá, halo. Kamera by to stavěl. Ježiš. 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 Oh shit, on je dává na klas, kučím holbery na malé. Oh shit, oh shit. Má jedno. Ne, jedna, zabijí. Malou, malou, kamete. Ale mě to neautoimuje. 20? Já Iron Man nejsi strašně jsou OP, kámo. Má jedno, halo. Co se o ten nosím má? No skin je low, no skin low, super low. On ten tým prostě v baráku, ten týpek leží za dveřma. No, on taky za dveřma v baráku je, tak. Já nevím, kde je schovaný. Tamo, já letit nemůžu dávat kele, to letit nejde, to je impossible, tady za Iron Man. Mám už pak někdy spavit. 20 bajt. Kam ten Iron Man je OP, tedy tady třeba ve třeba. Dostávám, dostávám. Já mám bajt spavit. Pakrinu! Já strašně dostávám. Od těch Ironmaní. Já taky, no. Já ne, kámo. Tebe asi nefokusujou. Minus 60, kámo. Au. Chyton, dostává chyton. Dead. U mě Ironman. Malou, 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 malou. Dead. Oh, ty kokoci. Iron Man dead. Iron Man je málo. Hážu tam dolů, sypka. Halo, kolik má ten Iron Man? Oh. Víč, jenom můžu nic. Dostal jsem red. Jo. S tým mohl hrát. Vyhráváme? Jo, to je na chvíli. Nebo teď nevím, jestli vyhráme. To si zabijte. Crack Reynoldsky? Crackly no skin. Come on, skáč, já nemůžu crackly. Je pocit, že mě fightí všichni. Dobrý. Jo, dead všichni. 11 kill, let's go. Mě fightí. Oh. Neumírejte. Nevidím, někdo mě cílí. My to máme, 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 máme. Ještě to kladivo, prosím. Doufám, že nebudeme mít na pořad tyhle spely, kámo. Ne, nebudem, to se mění. Ne, to se mění, ale ten kámo. Já vůbec nevím, co mám, já jsem toho nikdy neviděl. Já, co je ten space? Co dělám space? Ne, já nemám Iron Man, já mám ty zelený. Jo, já mám Hulka. On má laser, on má laser. Já si to prohrál. Tady týpek má prostě laser a má ještě lepší strany, mnohé. Mám asi halka. Minus to, kámo. Já se nedostanu nahoru. Já mám by the way ty prostě z plazenky ty rukavice, to jsou nejvíc šestě. A můžeš umřít, jako já mám Iron Man a to, no, teda, já mám halka. Ne, kámo. Musíte dát carry, já mám halka.
Halo, ale je prostě pro. Tak je ty věci, které dělám, to něco dělám. 40? Kdo se mi s tím tady dolar? Jde, kam mi ta záda, jde? Kam, ne, já nemám nic na dálku, Arova. Má jedno, ta aura má jedno. Má jedno ten dole má jedno! Ten ta aura, ta. Jo, co mě to baví, když mi to hodně vdát. Čekám, kde ta aura? Nejhorší spely. Ona jede potom, uzypleně. Spadl dalo. Hej, z někam spadla ta aura. Halo! Ona je pode mnou někdo. Nice. Kamo, vy co máte ten paprsek, tak musíte něco dělat. Ta není papa. Ne, také ne. Já nemůžu nic udělat. Dole je ten paprsek. Ta aura tam má jedno. Tady padl na nás. Klaď dva. Jenom tam. Jsem na hlas. Překlej. Under. Dat. Nice. Tak je dole, oni mají jedno tam. Kamo, to je 4-4, to je vyrovnaný. Ty máš paprsek? U nás. Aha, to je tam lepší loď. Tam by měl být nice, kámo. Oni už jim nasahnu možná. Na píči. Ty nemíří na tou dálku jakože z toho. Tady jde koule. Když se trpíš o zem, tak to trpíš. Tak a u vás. Minus toho dostal. Že to kladivo se nedá trefit, když prostě on skáče. Má krek. Rekla aura. Já se k němu nedostanu, ale já se k němu můžu dostat. Aura. Nemám nic na dálku, mám strašně trash zbraně. Strašně trash. Mám všechno na dálku. Karmita musíš to potáhat. A dole ty pakete, ten byl mega. Karmit má leží nejlepší logal. No já schodil. On se zajebá, to je to hodně. Minus to kamo. On má teď tu stačku, ale... Na tom. Jsem dead, někdo toho, co je to. Zastal, vyvajte. Nice, jde. Mě fokusuje s rukavicema, já umírám. Nějaké, za 45. Nice. Padám na něj. Je to 8-8. Jo, ale oni mají míň HP. Mě jebe ten Iron Man, já to chcem. Nice. Zkuste neumřít. Zad. Fast, musíš si zabývat. Nemá jedno. Minus to, kamo. Vyhráváme, neumírejte. Yes. Nice. To bylo klo. Já jsem ho zabil, že to pítka. Kámo. Já mám Wolverine, kámo. A co je tohle? To je koule? Jo. Co je tohle? Už to věc, co dávají. Ok, už vím, co mám za spele. Ok, já mám holka. Jemtý, no, já mám holka. Nice. Já jsem docela dobrý, ty doktor. Já mám prostě halka. Ten Wolverine, nevím, na tohle docela na půjčku prostředí. Aha, já mám ten laser Iron Manu. 42. Vole. Zkus Arrowe nějak na dálku, je rozjebat tím laserem. Sparta? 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 Takže jsem dodžil laser. Nemá laser tam. Ok, ten týpeč mě prostě dodžuje ten laser. Tyží no. Tak to fakt jde. Mě to dodžuje ten týpeč. Minus 60. Vaj, hitou oba. Ne. To nejde, je kreklej. No, já nemůžu nic. Rekl jsem jednoho.
30. Malou. Mm, jenže. To je impossible letět. Záda, Karmita. Ale no. zabil jsem dva. No, fakt budu trhat jenom. Nahitoval jsem jedno. Nice. Holy shit. To vyhrám. Máme 9-6, teď to jenom, teď to nesmím poslat. Má jedno. Dead. U mě. Nahitoval jsem ho do BB. Já nemám nic na dálku, musím to nějak zahrát. Ne, tady. O, 150. Minus 62. Oh. Takhle nejkrát, no. Já nevím. Mám pořád lítat, kámo, s tím Wolverinem. Minus 60. Já potřebuji dostat do toho komba. Jo, mám ho. Já se budu snažit nahitovávat a vy dávajte jenom na dálku. Ale stopy, bajt! Nice. Mám ho. 50 bajt. Nice. Aha, to je dobrý laser. Rekli? What the fuck, to kam letěl? No dobrý, to se jde to znovu. Kurva, skam se jde. Jako, chill, jo? Nemůžete glidit. Já jelem, kámo. Dead. Oh, teď jsem nezabil všechny tři. Mám 14 killů. Já 22. A tak já půjdu tam něco nadal. No, já jsem měl Wolverine. Mám Wolverine. Ironman, mám Ironman. Já nemám nic na dálku, nemám nic na dálku. Mám god. Ty má taky Ironman. Já pokusu mám Ironman. Ten halk je nejvíc OP, to dává za 100 super, takže mě je ten skvělý. No pa, za 50 to dává. Dobrý. Holy shit, všichni dostali damage. Letím. Kamo, jak nemůžu nikoho... Dát mi raz. Kamo, jak nemůžu letět, všichni dostali... Solo. Letí solo. Jedna head. Dobrý. Vždycky to je u mě. Kill Ironmana. Dostal s malou. Ironman je kletal. Malou. Data Ironman. Už se spletl mana, ale to. Se buguju, halo. Malou. Malou, kamo. Malou, tenhle typ má jedno HP. Dá. To. Dá.
hlavu. Za 100. Radím na zipline a vstříhne. Kamu, já dostávám strašně moc XPček za challenge, holy fuck. Iron Man je low, Iron Man je super low. Padlo. Na hodu. Oh my god. Aloj, kolik máš životu? What? 20 sekund drtíme jak svině. No, i když... Kolik vada máš? Jako o 6, jenom. Kolik to? Malou. Já jsem lepší Iron Man. Kolik bodů? Kamu, jak to, že Mitra má...